sedě, rozpažování jsme měli v tu dobu. Takže to je kolikátej cca? 85. třeba? No, tak nějak. No. Takže v 80. Když tady na tom svědčí, aha. No, zrovna. Rozpažování na ramena, pack deck. Hmm. Ty, jako to bylo slušně vybavený. Už velice teda, dobrý. Haken. Oho. Předlužování, leg press. Na tu dobu, to se tenkrát se říkalo prostě, že to je po Mariánkách jako druhá nejlepší poslevna. I v republice, dalo by se říct. Převážně hodně věcí jsem tam dělal a ještě jeden kluk z Podolí, takový šikovný, nám taky něco dělal, no hodně jaký dělal. No. To myslím, že dělal on dokonce. Když tady byly krajské přebory a tady jsme měli mít závodníky jenom, na krajském přeboru. Dneska se sejde, viď? Tam to bylo zajímavé. Tady šli dělat ramena. A jo. A i normálně dělat pesavicku, tak jsem mohl dělat tlaky jako. Jo, vidím tady, no. Jo. Aha. Tyjo. Tak už v té době, jakože to bylo... To bylo velice, velice dobře vybavená posilovna. Bylo všechno prakticky, jo. Dřepy, bench press hlavou nahoru. To je ta Irena Bílá, ze Stejné republiky. No, tady 74. Pepi Štajny, ten vždycky vyhrál prostě. No. Když ty plavky tenkrát, to když... Ty byly velký, víš, ty jo. No, to se nedělá. Ne, to... Oproti dnešku, že jo, to jsou pomaly tanga. Dneska, co? Tanga. No, tak tady jsou nějaký základy, no. Nic moc. No. Dobrý. To asi tak zhruba všechno, no. Jo, dobrý. Jo, tady jsou ještě nějaký fotky. 75. 26 roků. 26. Jo. Ty nohy tam trošku byly. Jo. Teď jsme někde s tím právě s tím Slávkem Mátkem někde jsme byli na veletě, tak jsme se nafotili na nějakých skalách. Ty mi připomínáš se nějakýho herce strašně, já nevím, nemůžu jako přijít kdo koho. Jo, tady jsi rozhodčí. To byl bench press, to byl přebor Prahy. Mm-hmm. No, tam už jsou fotky tady nějaký. S klukama při vyhlašování. To, jako jsem dělal hlavně rozhodčí a tam to bylo. Jedna holka, ta tam cvičila. Potom už holky taky závodili už u nás. Jako. Ne, něco natočí tady z toho fitka tvýho. Takže jsme u Vládi doma. Má tady takový Gold's Gym svůj. Je tady všechno, co je potřeba. Kliky na bradlech, jednoručky. Tohle je vlastně na ramena, že jo? Ramena, prsa. Tady máme osy, multipress, běhací pás. Zákopy, tam se dají ty předkopy asi, že jo? Tady máš předkopy? Jo, tady vlastně, já jsem blbej. Jo, předkopy, kladka tamhle, zadu pack deck, běhací pás venku, tam máš kolo, viď? Rotoped teda. Tak jo, pozor na hlavu. Jo, vím. Tady mi zaujal Dorian. Tady máme nejvyššího IFBB, Rafael Santocha. Byl u mě ve fitu. Jo? No. Ty jo, tak to je masakr. Tady máme, to jsem vůbec nevěděl, mezinárodní rozhodčí, byl Vláďa. No. A teď jdem povídat, půjdeme povídat. Tak jo, takže jsme u Vládi doma. Vladimír Štěpánek, asi se představ. Tak jmenuji se Vladimír Štěpánek. Cvičím už
50 let s kulturistikou. 50 let. A v letošním roce jsem po 11 letech obhájil titul mistra republiky v kategorii Masters nad 70 let. První titul jsem získal v roce 2010 v kategorii nad 60 let. Uhum. Potom teda byly nějaký druhý místa, třetí místa, protože jsem závodil asi 7x na republice. No, ale to se mi teda podařilo to prakticky. A to už říkal, že už nebudeš závodit. To už jsem říkal, že závodit nebudu. No, ale tak nějak, já už jsem chtěl závodit před dvěma rokama a bohužel do toho skočil ten COVID. COVID, jo. Takže jsem to tak nějak vypustil. No, a podařilo se mi to, že jsem teda porazil docela jako i známýho Beveliho mistra republiky a účastníka mistrovství Evropy Pepika Rakitu a Pavla Beránka, který byl loňský mistr republiky. No. Tak to je úspěch. A řekni, kolik ti je teda? Tak za měsíc mě bude 72. Tak to je masakr. To je masakr. Za měsíc mě bude 72, no a začal jsem teda prakticky cvičit v roce 68. Mm-hmm. Rok jsem cvičil doma, dokonce i tady, v té posilovně, asi tak v jedné třetině nám táta udělal takovou s kamarádem takovou posilovničku. No a začínal jsem úplně doma v kuchyni mezi dvěma židlama a na želicím prkně dělal jsem rozpačky a takové věci. A cvičil jsem podle, jmenovalo se to lekce kulturismu, vydávali to Slováci. A cvičil jsem třeba podle Milana Okši a teď je v Americe vynikající dobrý kulturista, k němu chodí tam taky známý osobnosti, teď se nespomenu, jak se ale jmenuje přesně, a to je jedno. Takže tam jsem začínal, potom jsem přišel sem, potom jsem šel na vojnu na dva roky, no a po vojně jsem přišel do Prahy. No tam jsem začal cvičit u Petra Stacha v Redutině rok, a potom jsem přišel do startu Praha, tam jsem byl asi 2-3 roky jsme tam byli, převzal jsem po panu Veselým, jsem převzal oddíl, který jsem potom 16 let udělal před celou dílu a potom jsme se přestěhovali na Střeláku, když jsme byli 10 let. No. A ze Střeláku jsem přišel do soukromího, prakticky v roce 90 jsem otvíral, ve Stodůlkách jsem otvíral své soukromí fitko a to jsem měl 10 let. No a po těch 10 letech, v roce 2000, jsem se přestěhoval sem do Habru, kde jsem se tady taky dokonce v tomto baráku narodil taky, musím se přiznat. No a tady jsem si udělal tomu takovou posilovničku, no. A cvičím tady. Jezdím jsem teda hodně do Brodu, v Brodě jsem pracoval 10 let. V tam byl v Kotlině, ne? V Kotlině jsem byl, no a potom jsem asi 3 roky nebo 4 roky trénoval ještě v tom Fit HB, no. A teď bohužel ten koronavir to tak nějak všechno zhatil, teda, že jsem začal trénovat tady. Takže měl jsem rád, že máš tohle z toho. To jsem byl rád, protože moje paní mi říkala, no buďte rád, že máš zde cvičit, protože jo. Ten koronavirus to bylo prostě, to byl průser. No. Co já mám kámoše tak, a mají nějaký takovýhle sklepní fitka, nebo to tak ty byly na koni, no? Určitě, tak já jsem prakticky trénoval pořád, jo. Byl koronavirus, já jsem tady cvičil. Je to pravda, že jsem taky měl 14 dní, na Velikonoce jsem dostal letos, no ale mírný průběh jsem měl, takže jsem prakticky 3 neděle vynechal a potom jsem zase začal cvičit, no takže mě to nějak moc neumezilo. Hele, a víš, co mě by zajímalo? Mě by zajímalo, jaký byl ten první impuls, proč začal cvičit, jako jestli jako líbila se ta kulturistika, nebo... Tak já jsem jako mladý kluk hrál fotbal, žil za žáky, potom jsem začal běhat, nevím proč tenkrát, ale už vím, protože jsem měl staršího kamaráda a ten dělal atletiku, byl o 4 roky starší a on mě tomu tak nějak trošku přitáhl. No a zjistili jsme teda během tréninku, že mám trošku takový rychlostnější, jakoby, že jsem byl spíš rychlostní typ, jo, to znamená, že já jsem začal běhat 60, jako krátký trať. Krátký trať, jo. On byl naopak dálkopas, běhal přes Poláky a jsem byl Rejnor, taky běhal za Spartu Praha potom, když přišel z vojny. No a já jsem teda začal běhat tady na Žešti, no a potom jsem šel do Chotěboře do školy, tam jsem dělal teda průmyslovku, tu 5letý studium s maturitou, no a první byly takový seznamovací jakoby den těch první ročníku teda a tam byl atletický ten, no. A tam jsem tu stovku tenkrát byl druhý za nějakým lázničkou, který byl teda o dva roky starší, mě těsně porazil, no ale já jsem se přihlásil do toho oddílu atletického, no a takže jsem tam prakticky trénoval, dal by se říct, 4 roky, než
jsem začal tady cvičit doma, jako, před toho vojnou. Jo, jo, jo. Takže tam získal takový ty základy vlastně, no, že? No, no, tam jsme i chodili do tělocvičně, posouvali jsme tam s vlastním tělem, tam nebyly tenkrát nebyly žádný činky. Ale to, byla to pro mě docela dobrá příprava, ale já jsem tenkrát vážil, když jsem dělal tu atletiku, tak jsem vážil 60 kg, jako já byl strašně hubený kluk, takže žádný velký nějaký, já jsem k tomu asi ani k té kulturistice neměl nějaký předpoklady, ale dalo by se říct, že takovým nějakým svým úsilím jsem to tak nějak vydržel, když si vzpomínám třeba jako na tenis toho Lendla, ten to taky vydržel, žádný talent nebyl, já si myslím, že já jsem k tomu neměl vůbec žádný předpoklady. A jako v rodině neměli jste? Ne, vůbec. Táta byl takový silový typ, já si myslím, že jsem trošku geneticky po něm sílu získal, protože já když jsem potom v Praze už trénoval, teda, že, tak mám osobní rekord bench pressu převáže 75 kg, 165 kg. To jsem, a taky můžu říct, že jedině tím bench pressem jsem udělal prsní svaly teda. Jako. No vidíš, a dneska ti x lidí na Facebooku a to řeknou, že bench press ne, na prsa. Ne, já tvrdím, to je základ. Já taky. Že to je základ. Mě to opravdu ty prsa strašně pomohlo. I ty rozpašky jsem cvičil třeba s 30, že jo, tak dneska už jako ne, jo, ale dneska už ani s velkou činkou už prakticky já můžu říct, že prakticky 10-15 s velkou činkou na klasickým bench press nestvičím, cvičím to na multipressu, jako, třeba jsem tady sám, tak jo, jsem dovolím, abych si tam naložil, nebo jo, takže prakticky, ale ten základ, jo, tak to je pěkný. Já teda nemůžu, ty metody nebyly nějaký takový, že by jsme si něco přečetli, nebo že by nám někdo něco pomalu řekl, že, nebo tohle, a sami jsme si to tak nějak vymýšleli, a já dovolím si říct, že jediné, co mi pomohlo, pyramida. Jo. 8, 6, 4, 2, 6, 8. Takže jsme to cvičili. A ten bench press jsem cvičil prakticky 3x týdně. Pondělí, třeba pátek jsme cvičili bench press. A tam jsem získal tu sílu, podle mě. Jinak si to neumím vysvětlit, že bych tu sílu někde získal jinde. Jo, ale já si souhlasím, já ten bench press, já jsem ty prsa udělal taky na benchi. Já jsem mluvil teda 2x týdně, ale pro mě nejlepší cvik prostě na prsa je bench. Určitě. A dovolím si říct, že třeba teď v té přípravě od těch Vánoc dám tak nějak tohle to. Já jsem taky dřepy necvičil. Cvičil jsem maximálně přednožování nebo zanožování. A jezdí jsem za mnou jeden pán, který mi trošku 3x týdně, jak mi trošku pomohl. A můžu říct, že ty nohy jsem trošku zvednul tím, že jsem dělal dřepy na tom multipressu. A leg press jsem dělal tady na tom multipressu taky horizontálně. Ty jo, tak to teda v tomhle věku to je musel teda. A já prostě nemám, musím zaťukat, nemám problémy teda zatím s kloubama vůbec co. Takže já jsem prakticky ty dřepy jezdil až úplně na doraz dolů. Úplně až dolů. Tak to teda, to se... A přece ne velký váhy, jo, tak já nevím, když jsem tak mohl tam mít, já nevím. No to je jedno, ale... 80 metrách, nebo víc jste tam neměl. To je... Jo, a dělal jsem zhruba těch 10-12 opakování. Tak to právě, já jsem si tady napsal nějaký otázky a to tady mám, otázku, jestli jako zdravotní všechno je v pořádku. Zatím zdravotní problémy nemá, tak samozřejmě, jestli něco jo, trošku mi třeba bylo malinko předloktí, tak jsem si dal stěhovací takovou punčoku, ale jako říkám klouby a tohle, jo, to žádný problémy nemá. Tak to je dobrý. No a to tam psal někdo, já jsem tam dával fotku na Facebook, že za tebou pojedu. A někdo mi tam psal, jestli jako používal jsi nějaký třeba doplňky na klouby, tak v té době asi tenkrát nebylo vůbec. Tenkrát vůbec ne, že jo, tak já si pamatuju, když jsme začínali, tak byl nějaký spofavět, že jo, HCčko a pivník Vesnice. Jo, vím, no, to říkali vládě, asi jsem jel. To jsme jedli, jo. A jinak jsme jedli tvarové, já když si vzpomínám, tenkrát jsem měl s Petrem Stachem na mistrovství republiky do Košic, a ten během z Prahy do Košic snět za tu, já nevím, když se tam asi 4,5 hodiny, tak snět asi 5 kostek kvadratů. Ale pozor, ale jako ničím, nezapil to vodou nic, normálně tohle volou, to byl takový ten zelený v takovém alobalu. To nebyla nižší kvadnička. To a je to normálně, jako když někdo jí housku. Já jsem snět jednu a měl jsem, tak jsem se už jako jo, dusil a on jich tam dal 5. Prostě během té trasy. Jako. Neskutečný prostě, já jsem s tím měl obrovský zážitky. Mám krásný zážitek, jsme byli na tom hotelu a přijel tam Tono Holič a my jsme bydleli dány, v jednom patře to bylo nějaký hotel, už se to nepamatuju, jak jsem tam, to je jedno. A z toho přišel Holič prostě, tam bylo zrcadlo na té chodbě,
Normálně už tady jako v pavkách, jako tohleto. Přišel tomu zrcadla, začal tam pauzovat a říkal, až jsem se zlakoval, jaký jsem dobrý. No to by, a Petr, my jsme to s Petrem koukali, no, že Petr ho potom porazil. Tenkrát ho porazil, Hliče. A to, na to nezapomněl, na to Hliče tenkrát, na to zrcadla, tak se věřil prostě a říkal, až jsem se zlakoval, jaký jsem dobrý. No, to takový zážitky, jako super. Ne, tak to a jsem teda s tou kulturistikou už něco zažil. No tak to věříme. To jako opravdu i s těma tematickými zájezdama jsem jezdil, že jo, Francie a Holandsko a Švédsko, že jo, a to na Německu jsme představovali. No a já teda si, když si tak nějak na to vzpomínám ještě na tu dobu, že tu totalitní teda, že jo, a jezdili jsme na ty tematické zájezdy, tak jsme vždycky samozřejmě nějakou posunu, kde byla nějaká posun, tak jsme tam museli dorazit prostě, že jo. A oni byli to ochotní, celkem nám tam ukázali, že jo, jsme vyvalení, jsme vůbec nevěděli, na co to je, že jo, ty stroje, to, tenkrát to tady nebylo, že jo, tohle to všechno bylo ve sklepích, to byly základní věci, dřepy a lavička na bench press a nějaké přednožování různý a takové věci, že jo, nějaké činky, lavičky, no dobře. No tak jsme to koukali, jak zupručíme ta látka teda, a vždycky jsme si s klukama říkali, kdyby se to nějak. To není možný, že. A to už byla taková ta doba ke konci potom, když už jsme snad věřili, že se to nějak možná i otočí, nebo že to se nějak dostane, nebo já nevím. Jo. No až potom přišel ten rok 89, že jo, no tak to bylo úplně jasný, no tak já jsem do toho prostě šel, no a prakticky v Praze jsem byl čtvrtý po Minaříkách a ještě nevím, kdo to tam ještě bude, já jsem byl asi čtvrtý, který odvíral soukromý fitko, jako. Hmm. Ne, že v tom roce 90. Já jsem to četl, no, v jednom rozhovoru. Takže to důlka, no. A byl, měl jsem to 120 metrů čtverečních asi, no. Bylo a lidi chodili? Lidi chodili, no. Tak já jsem to měl, to bylo v paneláku, v subterénu. Takže já jsem tam prakticky 10 let žil pod zářivkama. Tam byly takové ty malé okýnky, jak jsou ve sklepích, v panelákách, takové ty dráty, dvě a dvě. Tam byl, jsem měl bar takový, tam byly taky dvě. A měl jsem tam, i saunu jsem tam měl, dvě solárka jsem tam měl, jo. Zázemí, jako šatny tam byly, toalety, že jo. To všechno to bylo v Richtiku, to bylo v pohodě. No a já, když jsem tam začínal to budovat, tak to bylo, že jo, v paneláku, to byl pětipatrový panelák. A tři vchody, to bylo družstvo teda a jsme to tam dělali před Vánocema, tak nebylo to tam moc dobrý pro ty lidi, lidi už pomalu v Vánoce a tohle to, že jo. Přišel tam nějaký pán z toho baráku, říkal, no, chtěl bych vidět toho blázna, který tady jsem přišel, tady byl nějaký fitko nebo něco, že tady byl nějaká poslovna. Říkal, no, ten šilenec jsem já, tak jako pán otočil a tohle to, říkal mi, no hlejte, ale víte co, tady kousek od vás, nějaký pan Novotný má fitko, tak jsem zavětřil, jo, tak jsem si k monterky a hned za hodinu jsem tak usel. A ten pan Novotný, to byl bývalý moderátor těch televizních pořadů. Aha. On teď je taky nebyl nemocný, že jo, a ten jeho syn teď dělá dokonce primátora v Řeporejích. Jo, tenhle jo. Jeho táta to tam, to fitko měl. Tak to je zajímavé. No, já jsem tam přišel, viděl jsem to, že to bylo něco podobné jako jsem na já tady o něco větší. Aha. To bylo takových 25-26 metrů, tam byly dvě lavičky a nějaký běžitý pás. Já jsem si říkal, tak to mě neohrozí. Jako. Já jsem to odevřel, asi za půl roku mu to tam zavřel. Že tam už vůbec mu nikdo nechodil, jako já to tam zavřel. No a tak to už jako na vás nekoukali jak na blázny, že to bylo takový, po té revoluci už asi to bylo jiný, že jo? Už to bylo trošku jiný, takový malinko, sice v hostech tam byl samozřejmě nějaký, že jo, ty lidi se... A ženský chodili třeba, nebo taky spíš? Taky začali chodit, začali chodit a já jsem měl prostě tu výhodu, že to bylo teda družstevní, já jsem teda s tím družstvem dělal nějakou smlouvu, že teda ty družstevníci, že tam budou chodit zadarmo. Jo, jo, jo. A toho jsem se trošku zájek, jo, protože to byly tři vchody, nevím, kolik tam bylo lidí, takže tři vchody a tohle, to, pět pater, jo, jsem si říkal, no, začátky pravdy, že tam začali chodit. Během roku můžu říct, tam chodili dva, tři, jednou za týden, jako jo. Jo, jo. Takže byl teda problém, teda tam ty lidi trošičku dostat, to když jsem začínal a první týden nikdo. I když jsme vyvěsli na různých sloupech a plagátky a takový to. Druhý týden už tam přišlo jich pět, no a během měsíce už tam začali chodit 20, no a během půl roku, a můžu říct, že během půl roku to tak nějak, denně jsem měl 50-60 lidí. Tyjo, tak to je pěkný, no. No.
A je to pravda, že jsem měl odevřínou od těch 7 do těch 10 do večera. A to jste seděl sám? Sám, no. Nebo občas někoho, že? Občas jsem vždycky někoho tak nějak požádal. No a jak dlouho jsi to provozoval? 10 let. A nehrabalo tě z toho potom? Měl jsem tam teda, potom jsem se s kamarády znovu. S přítelkyní, s kterou jsem žil teda, asi 7 let teda, takže ona mi tam pomáhala, ona měla z toho vlastně bar z jednou holky, já jsem to rozdělal, jsem se ve fitka, oni si vedli bar, je teda pravda, že tam teda v obsadce taky co chodili lidi na víno, na panáka a tohle, a potom jsem to teda utonul, protože jsem začal kouřit a tak jsem to teda utonul, lidi si začali stěžovat, že jako takhle ne, uh-huh. Že tam chodit přestal, tak jsem to utonul, já jsem se s ní potom rozešel, po 5 letech prakticky, a 5 let jsem to měl sám, z mojí další paní, kterou jsem se s ní seznámil, jako ve fitu tam a tohle to. Uh-huh. Udělal jsem dobře, že prakticky jsem to měl pro sebe, tím jsem si tak nějak jako pomohl, tak nějak i finančně trošku nějak. Jako, no, že se dalo žít, dalo se žít. Jako. Protože já když jsem dělal vlastně ve fitku v Jihlavě, tam se dělali taky třeba od 7 do 10 a mě několikrát z toho hrabalo. Je pravda, že jsem, ale víš co, já jsem to, ono, když to, bereš to jinak, když jsi tam zaměstnanec. No jasně, jo, to, tvoje, jo. To určitě. To je, já si jo, myslím, jo. To je diametrální rozdíl. Jo, to určitě, jo. Když si říkáš, tak když to budu dělat špatně, tak lidi sem chodit nebudou. No jasně, musím to dělat, jo. Tak já jsem se snažil těm lidem věnovat. Dělal jsem jim tréninky, dělal jsem jim jídelníčky, prostě snažil jsem se jim co nejvíc jim pomoci, aby ty tam chodili. A já ti můžu říct, že jsem to potom opustil, sám si to vzala z toho vchodu dokonce ze třetího patra nějaká dívčina. No a ta teda prostě si myslela, oni tam vždycky přišli večer většinou, kde tam bylo 40 lidí třeba, nebo rozumí, tak to ty pátý, tam bylo nejvíc, že no, pátá, šestá, to byl největší fofer tam. Tak to řekl, ježiši Maria, to bude asi vejvar. Si myslel, jo. Dopoledne, že tam máš 20 lidí, to už uvidí. Prvních tam bylo celé 10, no, dopoledne, že, nebo já nevím, no. Když to bude 10, tak bude zázrak, když někde to bylo 2, 3, 5, jak dějí, no. Tak jasně, prostě, no. A tak chodili tam taky občas, no. A kolem tí druhý to začalo, končilo se v 10 hodin a to už nechtěli pomáhat, to už se mi vyhánilo pomáhat, skoro jako. Že tam přišli taky třeba cvičit v 9 hodin. Jo, to jsou takový lidi, no. Ale to, no. Tak já jsem, tak mě to bylo, já jsem tam bydlel potom, o dva vchody dál, jsem si tam koupil jako byt. A chodil cvičit tam furt? No, sám jsem tam cvičil, jo, tak nějak, no ale tak nějak, že bych se, protože, víš co, nebyla čas si nějak jakoby připravit i na ty závody. Protože pořád jsem byl v té práci a nebylo to vůle, když jsem si dopoledne cvičil třeba, jo. Tak ta vůle nebo ta motivace nebyla, abych šel na závody nebo nějak, jo. Až potom v roce 2001 jsem šel tam, mám diplom, v 2001 jsem šel na závody, tam pržské pohady, mám taky nějaký to, až 2001 jsem šel na přebor Moravy a dostal jsem se, tam jsem byl pátý a na přeboru Čech jsem byl šestý. Uh-huh. No, do 70. No. Uh-huh. To bylo potom, jak jsem to opustil tu Prahu. Takže líp se ti připravovalo vlastně, když už jsem tady, byl... tady jsem se připravoval. A je pravda, že já když jsem dělal v tom fitku, tak a pak vlastně jsem skončil tam, tak líp se mi připravovalo, když jsem dělal vlastně úplně jinou práci a šel jsem vyložit do toho fitka jenom si zacvičit, zadřít na ty závody, než když jsem tam byl celý den. No protože rozumíš, pořád tě k tomu, jak tam přišli nějaké lidi, pořád jsem si musel nějakým způsobem věnovat. Jo, tam jo. Přišel třeba někdo úplně začátečník, a my jsme cvičili, že? No, tak jsem tomu kamarádovi říkal, že tam chodil se mnou tak na většinou, tak prostě jsem říkal, no tak to tady docvičil, no tak jsem se mu musel vydávat, že jsem od toho klienta nechtěl přijít. Jo. Kdybych mu řekl, hele, to si asi to je, počkejte, já jsem si mu nedal říct, počkejte půl hodiny, já se docvičím a potom se vám budu vydávat. To jsem si z profesního hlediska jsem musel říct, hele, já si to tady hned, jděte se převyknout a co bude to potřebovat, tak jsem se mu vydávat, že vysvětlil jsem něco nebo nevím, že nebo co chtěl a tak dále. Takže jo, tak ono z toho profesního hlediska si to člověk ani nemohl dovolit si nějak připravovat nějaký závody prostě a tohle. Jo, jo prostě já jsem se chtěl, abych se tam udržel, aby lidi tam chodili prostě, aby byli spokojení, že a tak dále. No. A to zhle nakousl otázku, jak říkal, nějaký ty úspěchy mám tady. Otázku, jakýho si ceníš největší úspěchu? Já jsem se díval, že byl třetí na Evropě. Tak v Evropě tam je mám, ty startovní čísla, že vidíš, že jich je 6, 5x byla Evropa, 1 byl svět. Ty jo. Jo, takže na Evropě jsem byl 2x třetí. Ty jo, pěkný, no. Na světě jsem byl 6. Aha. Potom jsem byl 4., 5., 6. na Evropě. Aha, aha.
Takže táhlo tě to víc na tu Evropu, než na ten svět? Na tu Evropu, no, protože potom se to začalo už ke konci, už tam byly jenom kategorie na 60 let. Aha. To už bylo, dokonce jsem tam porazil na tom světě i Boba Divulka. Aha. Jo, legendu. Jo, vím. Jo. Tak tenkrát, já jsem tam byl šestý a on se nedostal do finále. Aha. Máš, já jsem se díval, ono, jestli znáš stránku, jmenuje se to zbodyfit.com a tam je, když si zadáš svoje jméno, tak ti tam vyjedou soutěže. Ale ne všechny, samozřejmě ty před tou revolucí, nebo to tam není, že jo? Jsou tam jako většinou ty novodobí. Máš ponětí, kolik jsi mohl třeba v opět závodu? Jsi bylo 20, 30, 50? Jako myslíš, jako závodník? No, jako závodník. No, tak to určitě, já můžu říct, že jsem prakticky jako v té Praze, že jo, tak to bylo jenom přímo v Praze, teda tam jsem nikam nejezdil, tak v Praze jsem absolvoval a já řeknu, mám takový pocit asi 5-6 závodů zhruba v Praze, jo, že jo. A potom už prakticky, ale po ty 60 se, po ty 60 se začal, také, 2001 jsem začal, to bylo to mistrovství Moravy a Čech, teda, že jo. No a já prakticky jsem začal až v roce 2010. Jo, takže mezi tím jsem měl prakticky pauzu 9 let zase. Jo, chápu. Jo. No a 2010 jsem byl první mistr republiky na 60 let. Jo. No a potom teda jsem začal, že jo. A zároveň jsem měl i na Evropu. To je 2010. A tam jsem byl třetí teda. A potom jsem byl třetí, myslím, 2014. No a teď jsem letos prakticky, máš 2021, no takže jsem závodil po třech. Naposledy jsem závodil 2017 v Lysí nad Labem, tam jsem byl myslím třetí. A teď, takže po čtyřech letech de facto jsem závodil, no a teď jsem tu republiku jedal. To je masakr. Hele, mám tady otázku, jestli jsi měl nějaký vzory jako kulturistický, třeba z té dřívější doby a třeba jestli se ti líbí jako dneska někdo. Tak vzory tak tenkrát, že jo, tak to byly vzory třeba tamhle, Frank Zane se mi líbil třeba, aha, že jo, aha. To byl takový estét, který ho jsem uznával, že jo. No, mně se třeba líbil i Larry Scott prostě, aha, třeba, že jo. Takový ty opravdu starý pánové, no dneska už můžeme říct, že někteří už třeba ani nežijou, že jo. A v dnešní třeba kulturistice líbí se ti někdo z těch profíků, jako koukáš na to? No tak můžu říct, že mám času hodně, takže sleduju všechny ty tam videa na YouTube nebo na Roní teda hlavně, že jo, a tak dále, tak co se mi líbí. No a nelíbí se mi to, že prostě já to klidně můžu říct na to, že prostě jsou tam zakázané látky, že jo, to se mi nelíbí jako. To se mi nelíbí a prostě já to považuji za prostě něco takového, že to do toho těla nepatří. My jsme na těch našich mladých, že jsme to nedělali a já můžu říct prakticky, že jsem se připravoval jako čistý, jako no, že jsem nikdy prakticky ten oblíka nebral nějak. No. Takže když samozřejmě potom tom se nedá získat nějaký obrovský objemy, že, nebo tohle, ale každý člověk se může připravit bez těch prostředků. Teda jako. To znamená, samozřejmě bral jsem proteiny, aminokyseliny, a ten ty věci, vitamíny, minerály, to všechno jako jo, ale prostě legální. Prostě, jasně. Jo. Jo, já neříkám, že každý chce vyhrát, že jo. Každý chce prostě být nejlepší na tom světě a tohle, ale já si myslím, že ty lidi prostě nevědí vůbec, do čeho jdou. Já mám ten názor jako stejný, no. A když jsem slyšel jednoho kulturistu, já nebudu jmenovat, je docela velice známý, nebudu jmenovat. Byl jsem u něj také ve fitu, je velice známý, nebudu jmenovat. Tak jsem se ptal, jako to, já jsem mu říkal, kolik mi, já říkal, když mě na to, já v to ani nebudu, že a tohle to. A já jsem říkal, no a co říkáš na ten ty látky a tohle to. On říkal, no tak cípnu, no a co. Jo, plno lidí, já znám ve svém okolí jako spousty lidí, kteří na to mají pohled takovej, že jim je to jedno prostě. Jim to jedno a vůbec si, ty lidi se nevědomí jednu věc. Samozřejmě člověk může žít na rekordy taky, i když nebudu brát jen ty látky, nebo já nevím, lidi umírají normálně, že jo. Jo. Ale já si myslím, že tím si ty lidi trošku i ten nabourají ten
ten metabolismus a všechno prostě, že to není to prostě zdravý. No tak je to prostě něco cizího. Je to cizí látka, která jde do těla a nemá tam asi být. No a ne určitě v takovém množství, co ta kulturista, co ty kulturisti používají, že jo. Kdyby to, jak já říkám, kdyby to někde jen tak lehce něco sem tam, na takové rozdrážení těch buněk, jako dejme tomu, ale to, co mě berou, ty dávky. No. Když já ty videa sleduju dost, jako jo, a říkám, ne, já říkám, nebudu nikomu jmenovat, jako jo, ale vidím ho třeba, toho člověka, já nevím, půl roku třeba před, nebo ani ne, 2-3 měsíce před těma závodama. Uh-huh. Vypadá slušně. A když ho potom vidíš, 14 dní před závodama nebo týden, tak to je jiný člověk. No jo, to jsou dva lidi takový. No. To jsou dva lidi, to je jiný člověk a kdo to neví, o čem to je, tak se říká, jako jo, prostě to, já to umím porovnat, jako jo, za ty léta vím, prostě, jako, tak mu nikdo nebude říkat na nějakém rozhovoru, že nic nebere. Asi no. Koho obdivuju, a to můžu plně říct, tu Věru Mikulcovou, která jasně řekla, že bez toho to nejde. No, na té úrovni ne, už jo. A to jako uznávám. A neuznávám ty borce, kteří to tam s odpuštěním hrnou a rozhovor týden před závodem s nimi a já, když to, tak řeknu, já nic. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. A dneska prakticky můžeme říct, že to berou všichni sportovci. Já věřím tomu, že to byli fotbalisti, hokejisti, atleti, všichni. Jo, a snaží se to nějakým způsobem, mají tým lidí, že jo, tam, a snaží se to nějakým způsobem překlejit, nebo já nevím. Ale rozhodně ten vrcholový sport bez toho se neobjede. Žádný sport. Je to prostě, posouvá se, ty hranice se posouvají úplně někam do úplných extrémů, že jo. Ty v poslední době bylo x těch úmrtí, jak ženský, že jo. A prostě je to ve většině případů prostě způsobený buď to diuretikama, nebo prostě anabolikama. Přesně tak. Takže to je... Máme na to jako stejný podobný názor. Ty diuretika, to si myslím taky, to je hrozný sen z toho teda. Jako, tak asi, na, myslím si, že... To prostě... To je asi nejnebezpečnější látka, co je, že? Jako v kulturistice, co používají ty lidi, tak prostě není přirozený, abys měl úplně tak malý množství vody, že v sobě jdou prostě za hranu. A já to vím, já těch závodů jsem objel X a viděl jsem ty kluky. Tak ty už tak byl, že jsi tady taky budeš se tak víš, tak něco jsi taky zažil. Něco jsem zažil a odposloucháš od těch lidí, co se baví na těch závodech a vidíš, jak padají na těch prezentacích, protože tam mají prostě hromadu diuretik a prostě kolabujou a to, no, takže... Jasně. Nemluví se o tom, ale je to prostě... I o tom to je prostě ta kulturistika. Tak ono se o tom nemluví, ale si myslím, že dneska už jako všichni lidi, kteří to, trošku o tom něco tohle, tak ví. Ví asi, že jo, tak jako je to jasný, jako, že prostě bez toho to nejde. Jako, to, jako. Ale víš co, tak já zase neuznávám jednu věc, jo. Tak buď to teda ten doping, ať řeknou teda dobře, tak je to legální. Jo, no jako jo. No. Tak ať si to nikdo nevšimá, je to každý věc. A nebo je to zakážou lidé každému testy, nebo prostě je to nějak kontrolovaný víc třeba? Tak já nechápu. V amatérech jsou testy, a u profíku ne. No. Tak tomu nerozumím. No, je to takový zvláštní, no. Tomu nerozumím. A to ještě pozor, to ještě vlastně u amatérů, jenom třeba když my jsme šli na mistrovství Evropy, svět. A přijedou domů a odeberou tě, já nevím, močka, pomalu, že to. A honí tě tam. Ale když na Arnold Classic, tak už ne. No. Takže i v těch amatérech vlastně se dělají testy jenom někde a někde ne. Hmm. Tak to už je totální guláš. No to je prostě, no. Já říkám, tohle se mi nelíbí na tom, tak buď to teda, ať teda řeknou tak, je ten doping, nebudeme to kontrolovat vůbec, je to uvážené na každém člověku, jo. Jestli chce to brát, tak to bere, jestli chce dřív zemřít, tak je dřív zemře, jo, ale proč dělat nějaký takovýhle, je to zvláštní. To je divadlo prostě. No. To je divadlo. Ať se na mě nikdo nezlobí, a to je divadlo prostě. Tak buď to teda všichni, anebo nikdo. No. Proč jako něco rozlišovat, jestli je to amatér, profík? Tak já jsem de facto taky profík. Jsem důchodce, tak já jsem taky profík. Já do práce nechodím. Jo, to je pravda. Já beru rentu, tak jsem profík. A neberu to, a proč bych to bral? Z jakého důvodu? Mě to baví, cvičím pro svoje potěšení. Cvičím 50 let, chci cvičit, co nejde a tak dále. Dneska ty lidi prostě
tak ty jsi prošel touhletou dobou, co jsme projížděli ty fotky a tohleto, že jo. Dneska ty kluci, za mnou třeba přijedou kluci 16-17 let a hned prostě o tom mluví, no, hned. No. Ty v 17 letech jsi nevěděla nic, je tady BC a nic. Ne, prostě, nic. No. No, ani nebylo. A já jsem to říkal Iskila taky, a když jsem šel na první svoje závody, tak jsem si koupil potajnu v lékárně L-karnitin. A schovával jsem to doma pod polštářem, a mi to máma nenašla, protože tom nerozuměla, že jo, co to je. No. Ale dneska prostě přijedou borci a oni v 17 berou růsták, jako. No, to je neskutečný. Takže jak se to vlastně posunulo a ty to můžeš nejlíp jakoby posoudit, jo. Že jsi byl v těch 70. 80. letech a víš, jak to bylo tenkrát, ani pomaly se neměli na čem cvičit, natož ještě takovýhle věci, jako. A dneska jak je to? To je taková vlastně jakoby další taková otázka, jakoby srovnání ta minulost versus dneska, jakoby, jo. Jak z hlediska stravování, doplňku, cvičení, to je prostě diametrálně úplně jiný, že jo? No tak jako já, když jsem začínal, tak nám nikdo neřekl, že mám brát, já nevím, 2 gramy bílkovin na kilo. Jo. To jste prostě zkoušeli, jo? To jsme zkoušeli, to byli prostě, my jsme byli de facto, když se to vzpomíná. Pokusní králíci. Pokusní králíci. A každý teď, vždycky, když jsme se někde třeba setkali s těma klukama, to, každý, hele, co jíš, co děláš, co bereš, no, jak to bereš, kolik ráta jíš, bereš tamhle to, bereš to, bereš tvaroh, nebo vysled, prostě nikdo nic nevěděl. Je pravda, že potom začínaly časopisy, jo, Ivan Ružinský vydal svět kulturistiky, že jo, Muscle Fitness začal, tam už teda ty mladí v těch, potom po té revoluci, potom v roce 90, už ta osvěta začínala. Jo, jo. Ale já tvrdím jednu věc. I když si to ty lidi přečetli, i ty mladí tohoto, uh-huh. Oni to neumějí dát do praxe. Uh-huh. Oni si něco přečetli. Uh-huh. Ale prostě... Já když jsem třeba teď jezdil tady do Velčího Brodu, že jo, tak tam byli kluci, já teda prostě jsem na to, ale vždycky, když vím, že někdo cvičí blbě, tak daním jdu a řeknu, ale prosím tě, je pravda, že už jsem se setkal taky s tím, a co vám do toho. Tak už jsem jako zabrzdil, říkám si proč, ale jedno mi to nedalo. Protože to máš ten profesní ještě, jo, jak jsme no, fitbal. Jedno mi to nedalo a tam cvičil kluk, prostě cvičil bicep na klatce. Jo, jo. Tak jsem tak po ním koukal a říkal jsem to ním, vidím, jsem už snad cvičit 20. sérii, nebo já nevím, prostě. Kladně mi říkám, hele, můžeš mi říct, prosím tě, prostě cvičíš takových sérií. No a cvičím podle Schwarzeneggera. A říkám, hele, já ti řeknu jednu věc. Já Schwarzenegger mám doma, ti můžu ukázat, u Schwarzenegger 5 knížek tady, takovýhle bychle. V životě jsem neviděl, že by Schwarzenegger cvrčil jeden cvik 20 sérií, nebo já nevím, jo. Vždycky to prostě nakombinoval nějakým způsobem, že jo. Zase mu říkal, víš co, tak si to Schwarzenegger, jestli chceš, já ti pěkně knížku u Schwarzenegger, tam si to přečti. Já Schwarzenegger trénoval. Ale šel jsem od něj pryč, ale stejně, za týden se ho tam poznal, zase to cvičil. Tak jsem si říkal, proč já bych měl někomu dávat nějaké rady, když ty rady, ty lidi to neakceptují, na co, proč, já se budu nervovat, ale víš co, mě to vnitřně žere, tohoto. Jo, já to asi... Profesionální hlediska mě to vnitřně žere, když vidíš, že někdo cvičí blbě, že se tam takhle od toho klíbá, cvičí tam bežpec, taky dochází za hlavu pomalu, tak si říkám, co to má za význam. Jo, já to mám taky takový, jakože trénu lidi a to, když vidím někoho, cvičím třeba a vidím to, že někdo. Ale přesně už taky jsem jednou řekl borcovi a on taky něco jako co ti je potom, nebo jdi do prdele, nebo něco. No ještě, tak, říkám, tak no, já už to dneska nedělám pomalu jako jo. Jo, ale no, máš to tam jako v té hlavě, že... Já se radši otočím, abych to neviděl a jdu pryč prostě, otočím se a jdu pryč jako. Ale tak to je teda, to je zajímavý, no, že teda, že to neuměli použít. No a mě by zajímalo vlastně teda, říká, že jste se ptali jako jo, a co cvičil, nebo co jíš a to. To dneska mně přijdou, že ty lidi mezi sebou se neradí, jakože ve fitku, že každý jde, že si odcvičí každý to svoje. Já bych řekl, že ty lidi, ty kluci si před sebou jakoby tajají takový nějaký věc. Jo. Že se prostě bojí, aby on nebyl lepší. Jo. Aby za měsíc nebyl lepší, nezvedal víc, než on, že jo. Tak mi neprostě, že cvičím třeba pyramidu na benchpress. No a cvičím tady do nás opakování. A ne, nemůže cvičit tu pyramidu, nebo že cvičí nějak jinak, že? Ale dřív teda to bylo tak, že vyloženě to... z těch i fotek mi přijde, že prostě to bylo takový jako jedna jakoby rodina, nebo to, že jste si tam radili, cvičili, předháněli, prostě.
No a nebo ti řeknu jako perlička, když jsem přišel do toho startu, to bylo v Týnské ulici v Praze, takový kutloch, něco takového velkého, asi jako, já mám tohle, tady 25 metrů to bylo zhruba. A tam byla to Láďa Šťastný, mám nějaké hezké vzpomínky prostě a tohleto. A jsem tam přišel, přijel jsem byl jako doporučený tím Jardou Veselým, mi to tak přes Petra Stachový, protože já jsem z Redotina musel vlediť a vodil u Štyřice a jsem se s ní nedomluvil, tak prostě tak jsem odešel. Říkám, musím se něco najít v Praze, že jo, tomu, tak jsem prostě přes Petra Stachovýho, přes Jardu Veselýho, tak mu tam dal předsilu, tak jsme se tohle, tak jsem tam přišel, že jo, dohodli to a přišel jsem tam a Láďa Šťastný, přišel tam se mnou ten Veselý teda a Láďu říká, hele, tady máme novýho tohle, opět ta Stacha jde z Redotína, bylo by dobrý, bys tady mohl cvičit, no a Jarda Veselý odešel, že jo, a tohle, a Láďa mi říká, tak hele, podívej se, tady jsou nějaký pravidla hry. Když sem přijde kluk, který prostě tady už cvičí delší dobu, tak ten má na všechno právo. Ty, když si nabudeš tě začít, počkáš, až on si to odcvičí. Jenže já jsem jim za dva roky dokázal se připravat na závody tam. Tak ty kluci už potom, tam jsem byl asi 4 nebo 5 roků, tak potom už prostě mě uznávali a už oni mě. Jo, tak běž si to tady odcvičit. I ty starý kozáci. Jo, protože už mě respektovali, že teda chci závodit a že jsem pro to něco udělal, že jo. A z začátku ne, to neexistovalo. Dneska přijde Fred do posilovny a obsadí tam pět míst a nikdo tam nepustí. Jasně. Jo. Ani se nezeptá, co bavit, někdy cvičíš, nebo to tam jde prostě. A proto já ti můžu říct, že jsem šťastný, že to nemám, protože já už jsem nesnášel, když jsem se připravil i tam na závody, jako v tom roce 2010 a to, že jo. To jsem ještě teda byl, to jsem byl ještě na Kotlině, že jo, tohleto, a já jsem cvičil. Udělal jsem si kladku třeba, cvičil jsem bicep, tricep, sadu na kladku a on mi to vyhodil a šel tam cvičit. Jo? Já jsem si říkal takhle, ne, to nejde prostě. Ty jsi na to nabuzený, připravený, psychicky, rozumíš, a ty, on ti tam leze, schodí to a plácá si tam na tom. Jo, a se prostě jak jsi zvyklý z té doby předtím a to, jo, já to chápu, no, jasně, jo. Dneska taková ta kultura v těch fitkách, jakoby... To neexistuje. Není, no, ani mě třeba, hele, já na to nehraju si na něco, já ve finále přijdu, odcvičím si svoje, jdu do prdele, ale kolikrát, že třeba seš v šatně, převlíkáš se a někdo přijde do šatně, ani nepozdraví, prostě, to jako... To neexistuje. Takový, jakože... To vůbec. Takový divný to je, jo, prostě, já když někam přijdu, neznám, tak řeknu dobrý den, nebo to, nebo čau, jasně, prostě jasně, v tom fitku, jo. Jasně. A že dneska přijdou ty kluci a nic. Ne, vůbec se to nezajímá. A to ještě další nešvar, to je šílený prostě. Mobily. No. Teď my se tam natáčejí, no. Samý selfiečka, tohle, to jo. Oteklý hole, já tomu říkám. Oteklý hole. To se tam natáče, jak tam cvičí, jak mu tohle, to. Přitom nic ty kluci z obtuštěm neumějí, nic nedokázali ještě, jako jo. Na žádných závodech nebyli. Totiž největší průšvih je ten, že bylo mistrovství Čech v Kutné Hoře. Já jsem tam neviděl jednoho člověka z Havlíčkova Brodu. Aspoň jsem o tom nevěděl. Nebo neznal. To je pravda. Jo, počkej, já jsem byl v Kutný, byl jsem tam taky. Jsi tam byl? Jo, byl jsem tam vlastně. Jo. A já jsem tam neviděl jediného člověka. Není zájem o to. Není zájem o to. No. Mně se nejdou ani podívat. My jsme jako mladí, že jo, jsme jezdili po světě, bylo mistrovství Evropy, bylo mistrovství světa to a Svaz kulturu stejky udělal tematický zájezd. Stálo to peníze, ale nelitoval jsem to, protože jsem něco viděl. Viděl jsem ty borce přímo na tom jevišti, jo, a prostě chtěl jsem to vidět. Dneska oni se nejedou ani podívat na mistrovství republiky. Protože víš, co jim stačí? Jim stačí to, že si prohlídnou potom fotky na Roní nebo video a prostě jsou spohodlněný. No. Určitě. Spohodlný toho obyváku prostě. Jo. A to je stačí. Já ti můžu říct věc, jako já prakticky z té Prahy a tohle spousta kamarádů. Dneska v té kamarádi nejsou. No. Já si tam mám takový 20 lidí, s kterýma se zavolám občas nebo nějak tohle. A tím to skončilo. No, já si nemůžu. Já ti řeknu, já jsem ještě rozhodoval. Protože mám no, tomu se chci taky dostat. To mám toho jsem rozhodoval. Mistrovství republiky Evropu jsem rozhodoval. A když jsme přijeli na mistrovství republiky, ještě už před Evroučí to bylo v pohodě. To se přijelo. To ještě tomu velo Jirka Zajíček. To strašně uznávám jako rozhodčího i člověka. Ten ještě do dneška cvičí, mu přes 80 let pořád cvičí. Jo? Nebo 90, kluci můžu mít, teď nepřesně. Jo. A tak jsme vždycky přijeli, v sobotu byly závody a v neděli, že jo, tohle to. Nebo prakticky sobota se o toho byla. V pátek už jsme tam přijeli.
To se sedlo někam do restaurace. Dalo se to, ty dvojka vína nebo já nevím, pokecalo se, šlo se spát třeba v jednu hodinu, nebo to bylo věd, a kecalo se, ráno jsme byli všichni fit, odzávodilo se a znovu jsme si tu sobotu sešli zase po těch závodech a jeli jsme doma až neděli. Dneska po revoluci, co byly ty závody, no hele člověče, já říkám klučím, pojďte, nezlob se, hele, já musím tohle, všichni začali podnikat. Chvátaj, no. Prostě. Všichni chvátaj domů. Další nešvar, který jsem viděl, a tím já to nelpím, nebože bych nějaký tohleto. Za to táče, jsme si tam sedli, přinesli ti s odpuštěním ten pitomý chlebíček, tam postavili před tebou vodu nebo já nevím cokoliv. Po revoluci si tě nikdo nevšim, byla přestávka, šli jsme na oběd, zajištěné místo nebylo pro rozhodčí, tak jsme si museli někde si sednout to na jízce. Jsem si říkal, proč já bych tohleto obsahoval za svůj volný čas. Tam jim zapuštějím dát pitomce. Proč to? To ti můžu říct, že to se tak diametrálně po té revoluce změnilo. Neskutečným způsobem. Tohle to teda. Jo, já si myslím, že to tak. Úžasně teda, jako fakt jo. Ta parta už tam nebyla vůbec. Ta parta. Tam nebylo prostě. Za to tak, že tam byla parta, my jsme tam přijeli, pokecalo se, jak se má, prostě se mluvilo se o všem možně, o rodině, o toho závody, prostě o cvičení, o všem možným se to tam všechno přemlelo. Ale dneska už to neexistuje. To je to správné slovo, ta parta, to už jako není, no, dneska. To už je prostě, to jsou jednotlivci a... To mě taky začalo vadit, proto jsem přestal rozhodovat. Z toho důvodu jsem to přestal dělat, protože jsem si říkal, proč já ve svým 8 volnu, teda jedu někam, tam mi s odpuštěním nedají ani napít. Sedím tam 10 hodin, ve finále si tě nikdo nevšimne a potom všichni se rozprknou a jedou domů, protože nemají čas, protože je už kdyby má. Kdyby si z toho takový ten aspoň požitek, že potom a. si sednou všichni a jo, to... No. To neexistovalo. Jo. A ty mezilidský vztahy strašný. Mezilidský vztahy už dneska nejsou. Co si budeme povídat? No, protože to je tím internetem, těma sítěma a to. No. Lidi si radši budou sedět vedle v pokojích a budou si psat přes mobil, že? Jo. Já vím, když jsme měli mistrovství Evropy, když byly ještě takový ty, že třeba dneska už se jede do Santa Susany a odzávodí v jeden den. A když já jsem ještě byl jako junior, tak jsem měl v pátek prezentace, v sobotu semifinále, v neděli finále. A prostě taky vždycky nějak, co se potkali na těch pokojích, prostě kecali, bylo to takový to, a dneska už to je prostě ne, není, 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 není to už není. Ani nejsou schopni, jako by se... Já jsem byl teďka vlastně na mistrovství světa 2019 se kouknout, s juniorama jednoho jsem tam měl, a bylo vlastně jakoby round závěrečnej, ty lidi ani tam nepřišli. No. Z toho českého týmu tam přišly 4 holky, 5 kluků. Pamatuju, když jsme ještě byli v té Suzaně, ještě opravdu, když toto, tak opravdu tam ještě byla parta, byl raut a tam jsme si všichni sedli, bylo to příjemné docela, jako, dneska už to není prostě, dneska už to není. A další věc, jo, mladí se jakoby trošičku k sobě, protože oni se pozvali sami selfie a fotě a tohle to, a ty starý kozáci jak štaš k sobě, ale taky už to není ono, už je tam takový to kastomnictví troška, už to není taky ono prostě. Jako. My jsme se tenkrát, že jo, Láďa Semerát, Milan Bodláku, že jo, a ten tyko, tak jsme se dali dohromady, že jo, tak jsme tam chodili po té Santa Suzani, tak nějak tohoto, že jo. Ale tam ty mladí, prostě to snad to vydělat, a ty holky obzvlášť třeba, že jo, prostě to je samý focení, jenom srandičky a tohle to, prostě takový bezduchý mě to připadá. Protože víš, co já říkám? Já vždycky si říkám, vemu si kameru a natočím něco na těch závodech a to. Ale já potom radši s těma lidma mluvím, než abych něco točil. A ty lidi, tady, který právě se furt fotí a to, tak oni prožívají virtuální život a ne ten skutečný. To si myslím, že to je ten hlavní problém. No. Hele, ještě by mě zajímalo, jakou jsi měl třeba nejvyšší váhu, jako objemovou. Nejvíc jsem měl asi 72,5 kg, nejvíc jsem měl 60, ty měl, teď jsem měl, je to 68, 30, jako jo. 72,5 jsem měl nejvíc asi ten, a taky na té Santa Suzaně, tam jsem byl s Jirkou Rohanem, on byl 6, já jsem byl 5, a tam jsem měl těch 72,5 a už ta forma nebyla taková. Už to bylo vidět, že jsem tam ty kila měl navíc, ty 4 kila zhruba, a už jsem tam neměl tu prokreslenost a už to nebylo ono. Počkej, co tady mám ještě? Ještě teda by mě zajímalo, a my jsme o tom mluvili, jako třeba to ohledně toho jídla, jako srovnání,
tenkrát a dnes, jakože cítíš, jakože třeba máš větší možnosti, třeba, já nevím, vím, že když jsem dělal rozhovor s Vláďou, tak říkal, že třeba nebylo úplně dostupný maso, že byly hodně ryby, třeba se jedly, dneska, že už je hovězí, jako je dostatek všeho. No tak já jsem teda měl docela známýho řezníka, který tam chodil cvičit, já jsem jako zdroj měl. Je ta pravda, že s tím kuřecím problémy byly, on tenkrát to moc nějak nebylo. A vždycky mi to sehnal, a vozil mi teda kvalitní hovězí. Já jsem měl. Takže jsi měl jako v pohodě. Já jsem byl v pohodě, jako jo. A když si to tak srovnávám, je pravda, kdybych toho řezníka asi neměl, takže by to byl průsob. Horší. A já jsem ten zdroj jako měl, jako, takže to bylo dobrý. A když vemeš dneska, tak dneska je všeho možný. Je to teda dražší, že jo, nebo nějak tohle. A já teda... A stejně se držíš asi nějakých osvědčených... Já můžu říct, prostě, že jsem vyrost na kuřecím, jako jo. Jo, takže nevymýšlíš akorát, prostě kraviny. Akorát mi moje paní říká, no hele, prosím tě, už bys mohl snášet taky vejce. Jako jo. Protože to je jenom u nás sejí prakticky kuřecí a losos. My máme strašně rádi lososa. Jo, taky mám. Mají takový ochucenýho ještě. Jo. To mě nám strašně chutná. Takže u nás sobota, neděle, vždycky je v sobotu nebo neděle losos. Vždycky v obědu třeba nebo tohle. Zajíží, že jo, nebo s půlbočinnýma bramborama nebo něco takového. A já prakticky tu přípravu jsem opravdu dal na kuřecím a lososu. Jo. A denodenně prakticky si dělám vajíčka. Kupuju si bílky ještě, ty tekutý, kopu tady. Takže dělám 3 vajíčka normální, celý, do toho, celý a do toho zhruba ty 3 bílky. Jo, takže mám 6 bílků, 3 žloutky jakoby, že jo? A dávám do toho 100 gramů vloček. Omeletu nějakou, jo, nebo? Tako, já to zamíchám, prostě udělám si jako smaženici jakoby. Jo. A ještě tak zhruba měsíc do závodu jsem ještě do toho dával kvalitní šunku si kupuju. A ještě jsem do toho dal i netučnej sejra, trošku jenom, jo. A měsíce před závodem jsem to vyhodil, šunku i ten sejra a dal jsem jenom ty, dal jsem vločky plus vajíčka. A nebo jsem si dal ještě jednou, dvakrát, týdně jsem si dal ovesnou kaši. Jo. Vyložím ovesnou, do toho jsem dal banán, trošku proteínu jsem do toho ještě šlouknul, takže jsem dal ten typ, ale převážně jsem dal ty vajíčka s těma vločkama. A sacharidy z čeho čerpáš? Rýže, brambor? Z ryže. Jo. Brambory jsem vytom, já jsem zjistil, že ty brambory mi moc nesedějí. Jo? Já jsem prostě po bramborách jako... Nafouklej nebo? No, já po nich strašně nějak přibírám, ale mně se zdá, že přibírám i tuk nebo nevím, prostě necítím jo? se někdo úplně... Jo, škroby jako... No, jako ty nedělej... škroby mi nedělají dobře, nedělají mi dobře, vyloženě jako jo. Teda jako z 90% taky rejži, ale třeba k tomu lososovi třeba si dám brambory, že třeba jednou tak týdě. Občas taky jsme se dali. A teď jsem, říkám, ten typ do měsíce předtím jsem jenom rejži prakticky, bez bramborů skoro. Takže klasika, no, masovejce, tvaroh nějaký taky. A tvaroh jsem už po tom měsíc předtím taky vyhodil. Jo. Dával jsem ho ještě večer teda s proteinem, jo. No, takže to mají 250 gramů, jo, tak to mají tam bylo nějakých, já nevím, pomalu 30 gramů bílka, tak jsem do toho ještě dal 15 gramů, takže já jsem měl prakticky večeři 40 gramů bílkovin. Jako. A dal jsem si to na dvakrát, jakoby, aby to byla mezi tím pauza, abych to měl najednou. Jako. Hele, a ještě tam mi někdo psal k té fotce, jak často cvičíš, jako, máš... No, tak já jsem šílenec prostě. Já? Každý den? Prakticky, teď jsem cvičil, já opravdu nežu teda, já jsem prakticky cvičil každý den. Ale je pravda, že jsem cvičil jednu, maximálně dvě partie. Jo, jasný, jo. Dal jsem si třeba, řeknu třeba prsa, a to jsem si dal biceps, jo. A nebo jsem si dal, nohy jsem cítil úplně samostatně, jo. Jak předky, tak zadky prostě. Jo. No a ramena triceps třeba, nebo jsem si dal biceps triceps třeba, že jo. A prostě antagonisty, že jo, tak dále. No a ramena jsem většinou tvočil, cvičil už teď dvakrát týdně, protože jsem zjistil, že ty ramena prostě špatný, no moc taky nejdou na to jedno. A cvičil jsem je teď dvakrát týdně, ty ramena. A kardio teda vidím, že máš tady vlastně pásu. No, kardio jsem prakticky moc nedělal. Dělám, akorát jsem dal kardio na začátku tréninku 10 minut. Jo, jako na zažátí. Na zažátí rychlou chůzi. A já jsem kardio prakticky nedělal. Dělal jsem to tou stravou a já jsem kardio dělal, ale já jsem zjistil, že to kardio prostě, že jakoby mi ta svalovina trošku odchází. Jako.
necítil jsem se úplně dobře, jako. Jo, chápu. Já jsem to potom, já mám to samý, já jsem to prostě ty svaly potom ani moc nenapumpoval. A jak jsem přestal dělat to kardio, já jsem to, říkám, zkusím to, jako jo. Tak říkám, akorát na začátku jsem dělal to těch 10 minut, před každým tréninkem jsem to dělal 10 minut, jako jo, zhruba. A prakticky z toho kardio už jsem nedělal. A takhle mi to vyhovovalo. Já můžu říct, že letos ty závody jsem si opravdu užil. Jo. Opravdu jsem se užil. V pohodě jsem byl, jako bez křečí, jaká měl tady tušku mezi žebrem, ale bez křečí jsem byl de facto. Vždycky jsem nekřečet dost ten dofamerus do toho žazní. Je teda pravda, že jsem trošku zvýšil teda draslík i magnesko teda, že to jsem zvýšoval trošku, to jsem hodně, draslíku jsem dával dost teda poměrně. A jsem to malinko konzultoval se Slavkem Nugradovem, tak jsem říkal, dej tam hodně draslíku a to, protože jsem říkal, že mám křeče a takhle. Říkal, dej tam hodně draslíku a tak jsem to trošku i přehnal s tím draslíku, ale problémy jsem neměl. Jako. Tak to je hlavní, no. No. Tak asi půjdem do závěru. Počkej, já to tak prolítnu, jestli jsme něco nezapomněli. No ještě musím se tě zeptat, jestli budeš závodit dál, že? No, to asi, já nevím. Ale rozmyslím si to dobře. Já ti to řeknu takhle, jo. Já při tom rozhovor, tam byl rozhovor, ten teda potom usek, když bylo to video, tam s tím speakerem, já ho známe tady z Golčelníku, jsme se nějak dohodli, že já to jednou, to ne to. Tak tam se prohlásil, teda nikdy neříkej nikde, jo. A já ti teda můžu říct, že tak moje paní jako už jako prostě mi nenadává, ale prostě nejsem na dovolenou a to, on to. No. Víš co, je to už, já bych řekl, že je to už v tomto věku je to oběť. Už je to oběť, jako. A já bych, víš co, já bych chtěl prostě, já budu cvičit, pokud budu moc, nebo prostě, budu cvičit pořád, pokud to půjde, jo. Protože tě to baví, jo. Protože mi to baví, je to můj život, prostě já bez toho žít nemůžu, prostě to je moje životní krédo, prostě takový, já bez toho to nejde. A proto jsem si to tady také udělal, že jo, abych byl spokojený sám se sebou, že jo. A já neříkám, že bych třeba ne to, ale jednu podmínku bych tam možná měl, kdyby ty závody byly tak, jak bývaly, to znamená v tom květnu. Jo, tak na jaře. Aby nebyl tak to by se mohli vrátit. Záleží, jak budete s tím koronavirem, že jo? To bude dobrý. Uvidíme se na závodě. Já nevím. Je to na hovno. Když to tak řeknu, je to fakt na léto a to léto ještě bylo dobrý, že nebyl takový vedra. To se dalo ještě, jako jo. My jsme cvičili od 8 hodin ráno, takže to jde. Jako i přesto, když začalo a končili jsme, já nevím, 10, že jo, nebo prostě nejpozději, jako jo. Ale to ještě jde. A já si nemůžu představit cvičit tady odpoledne, jako někdo chodí do fitu třeba na 5, na 6, na ne. To je já chodím, no, že jdu po práci. No tak tyž po práci, samozřejmě, to je jasné. Jo, jasně, no. Ale hele, já doufám teda, protože taky to fakt, že doufám, že to vrátí do toho ten duben. Že víš co, tam je tak přibyl další závodníci, Budlák a jsem rád, že jo. No určitě, ty už to jsou 80-tníci, že jo. A jo, vlastně. Jo. Takže to jsou další, tohle, tak to bych musel být ještě lepší, než jsem byl letos. No, když Láďa jsem rád letos byl teda maxim, jako formu neměl teda, jako to, jako, co já ho pamatuju, tak tu nejhorší formu, kterou kdy měl, byl taky zklamaný, byl čtvrtý. No. Já jsem se díval, že byl zklamaný, ale on říkal, že to dělal narychlo, že si rozmyslil úplně na poslední chvíli, takže... Mě říkal, že teď chce na mistrovství světa teda k tomu Kverovi, teda jako do tomu Španělovi, že tam snad chce být u něj nějak asi týden, nebo jako jakou dovolenou si dělat, že tam u něj bude cvičit tohle. Je to jeho, ale s takové formou tam je nemůžete. No, to jasný, no. Musí, já jsem ho viděl, počkat, Lysá nad Labem to bylo Republika, ne, to bylo... To byly Čechy. Kutná Hora byla Republika, aha, jo, takže já jsem ho viděl v Lysí a tam jsem říkal... Tam byl poslední, šestý v té kategorii... Jo, že tam byl v Chlapech vlastně. Pak jsem ho viděl za těch 14 dní, říkám, jo, udělal tam jako kus práce, ale... Ne, to nebyl hladký, no, bylo to narychlo asi ta příprava, no. A on taky hlavně nedal si pauzu žádnou, že on furt závodil, jak to, takže... No, takže ty by ti přibyli teda Budlák, no, ten je taky nesmrtelný. Budlák ten je taky nesmrtelný, no, ten je, on sice tam ty chyby má, no, on je strašně vysekaný, že jo? Jo, to jo, no. A on tam těch chyb má, bych řekl, ty dost poměrně, Milan, jestli se na to díváš, tak promiň teda, no, ale je to pravda, jo, to nemůžu. No, viděl jsem tam už jakoby...
Taky, já jako poklona, jo, ale... Já jsem mu, jako já ho uznávám, jako my já všechny kamarádi, jenom prostě na to, já uznávám. Ale jako viděl to, jsem... No taky cvičí 50 je, let, taky měl nějak slovo. Jako atrofie, už tam je těch svalů trošku něco utrženýho asi. No, měl ty prsa tam, no, biceps, no, no. Ale jako opravdu teda furt, jako vysekanej teda. On je vysekanej, no, on je maximálně připravený, jako. No, no. Ale jakože to, co jsem si díval, já, ještě než jsem já, tak jsem si díval na ty tvoje fotky, tak prostě mě z něj něco utrženýho, nebo ne. Že fakt jako u tebe jde vidět, že to tělo není jakoby takový zdevastovaný, starý, nebo jakoby... Taky ta, no, třeba na tom břechu už to tam je, to je. Je takový furt jako, jo, když to srovnám s tím Miladem, třeba tak jde vidět, že tam má utrženýho něco, jo, takový, že u tebe furt tam je takový to jako mladiství, to vypadá, no, jako by, no. To si myslím, že je dobrý u mě jako trošku, no, ale on je to možná daný genetikou. Já si myslím, jo, že to mám, jsem měl daný po tátovi, protože já říkám mu to silově prostě nadaný, jako já jsem jako srandu, jako to už mi bylo, táta už v 93, jako nedožitech, jako jo, asi tohle, no a tomu bylo, já nevím, teď přesně nevím, ale zhruba tak těch 88 nebo já nevím, a on bydlel v Čerově a to on to volal mi, říká, hele, potřebuji, přijet sem, potřebuji poplníš králikárnu, jako, jako, no a tady dělám pro mučku, jako tam dal nějakou králikárnu. Jsem tam přijel, říkám, kam to chceš níst? No já bych tomu tak potřeboval až ke bránce, abychom to dali. No to bylo asi tak 20 metrů. Já říkám, no jak to vemám? No takhle to vem. Říkám, počkej, jak to vem, to nemůžem takhle vzít. Máš tady nějaký popruhy nebo prostě nějaký kus lana nebo něco, jo, ta přines takový starý ten, zaprášený pro vás, tak jsem si to dal taky jako přes tu chvíli, udělali jsme se tohle a on taky, to říkám tak na tři, raz, dva, tři, udělal jsem to, sotva tohle a to jsem v té době docela cvičil, jako. Můžu ti říct, že jsme to vyndali, takový kus takhle, a říkám, no, a říká, hele, tak to odnesem až ty brance, ne? Já říkám, počkej, co odpočinem, ne? Říká, ne, vem to a doneseme to ještě v rance. No to tam dones. Já jsem to měl plný brýle to. Byl mu 88. No tak tam nějaký geny budou. No. Určitě nějaký geny. On byl takový opravdu silový typ. Jako. A nikdy necvičil, nikdy ne tohle. A vyrůstal prostě, byl jich asi 10 dětí, jako, byl poslední. Jako. Takže žádný kvalitní jídlo, nic nebylo, jako on měl strašně rád polívky třeba, nebo prostě vepřovou a to, on to rýži neměl, to knedlíkovej prostě, to on to všechno, nezdravý jídlo de facto, jo. No ale prostě sílu měl, přirozenou sílu, všetkový typ. Já si myslím, že trošku jsem to po něm ty geny malinko silově zdědil, když jsem nebyl nějaký začátku a potom jak jsem začal cvičit, tak ta síla tam byla, říkám, že v ten bench press 165, no a pozor, já jsem, tady mám jednu, tamhle tu medaili, to mám z toho. Tu žluto-červenou. A tady ten pohár, to bylo z mistrovství Čech. Jo, a na mistrovství Čech jsem právě udělal jsem držel dokonce asi 2 měsíce, to potom mě někdo překonal, český rekord, jako, bench pressu. Takže tam jsem dal 165 bench, 212,5 dřep, jo, 212,5 dřep, a 187,5 mrtvolů. To bylo, to mělo těch 27 tak nějak. To jsou pěkný výkony. No a to jsem říkal, to jsem dřepoval 120 jsem dával 6x třeba, nebo já nevím, že, nebo 8x a tak dále. No. A dneska bych se tam plácal pod 80 kg. To je pěkný. No. Já jsem totiž zjistil, že v mým věku, já cvičím technicky, jako, rozumím, já se snažím se dělat to jako pomalý opakování, striktně, prostě, ne nějaký takový šihovky, rychle, a cvičím prostě takovou váhu, s kterou prostě to cítím. Jako. Zvládneš ji, máš ji pod kontrolou prostě celý ten pohyb. Necvičím nějaký cviky, které mě necvičejí, třeba já dám příklad, mě nesedí třeba cvičit na kladce ten pohyb jednou rukou, já to necítím prostě. Já myslím prostě takhle, nebo cvičím meziklem, nebo tohle cvičím na multipressu, benchpress jako sousím uchopem, nebo na bradlách, prostě kliky a tohle to. A některé cviky mě absolutně, když vidím třeba na těch videích, že tam cvičejí takovýhle hrany, a mě to prostě, já tomu, ten cvik mě prostě nic třeba neříká. A víc cviku, jako jo. Jo. Takže já už prakticky, už cvičím ty cviky, po kterých prostě cítím, že tam je nějaký svalový napětí.
A prostě to musím to cítit, ten sval. A jak to necítíš, tak to nemá cenu cvičit, ten sval. No je to tak, no. To je o ničem, to je ztráta času. A ne, jak říkal, že kopírují ty kluci třeba ty tréninky ne, to vůbec, a cvičí to jenom, že teda to píšou, ale třeba jim to vůbec nic nedá, ne, vůbec, co cítí, jo. No. Oni místo, aby ty svaly de facto jakoby zregenerovali a posilovali, tak oni si tu energii ptájí ze svalu, že jo? No. To je úplně o ničem, jako. A potom tam ten kluk chodí třeba půl roku, rok a vykašle se na to, protože nemá žádný výsledky, že jo? Je zajedno. Cvičí špatně, není ochotný se s někým poradit třeba, cvičí podle nějakého videa někde, kde co, nebo no, na Facebooku. Nemají ty souvislosti, no. No, no a rozumíš, a špatně jí ještě, že jo. No. Taky tam se mi stalo, jsem říkal, ale když je tam půl cvičit a říkám, ale co jste teď jako od rána je, co jsi snídal? To bylo asi 9 hodin, víc a tohle. Nic. A on říkal, vypil jsem čaj, a měl jsem rohlík a našel jsem tam nějaký v lednici nějaký bramborový salát, tak jsem si to dal s rohlíkem. To je perfektní přesadního jídlo. Ty si myslíš, že to je jako dobrý? No tak já jsem doma nic neměl, naši nějak to nic nekoupili, tak já jsem si myslel, že aspoň něco. Říkal, no ale to něco není nic. To je prázdný, jo. No. Tak potom, on jde na trénink, tak mi řekni, z čeho má čerpat na konekty. Teď on není absolutně není připravený na ten trénink vůbec. No, asi no. Potom jsou tam 3 hodiny někteří. Jo, že? Jo. Protože z toho, hodinu a půl prokecají. No. A pro selfiečku, jo, že jo. A nebo to nebo já teda, nevím, a já teda být majitel nějakých to, abych ty mobily zakázal, aby to nosil do poslovny. No, takže mu to nejde, že jo? Nejde, no, to samozřejmě nejde. Ale je to, jo, mě to taky vadí, nebo... A zároveň to otrává i ty druhý, jako. Jo. Mě to vadí, když tam já tam cvičím a někdo si tam přede mnou mobiluje. A kecá tam, říkám. Mě to vadí tohle, třeba. Já taky, jako tohle to, no. Když už takhle si to vidí na bar prostě a... Jo. Až mu tam bude zvonit, tak tam k tomu přijde tohle, a ne, aby to tam mezi lidma to tam si s někým vykecával nebo nesmyslech nějaké. Je to takový, je to divný, jo. Že ta doba je, abych řekl, ta doba, takhle, já říkám jednu věc. My jsme ty podmínky neměli, my jsme cvičili ve sklepích a v různých takových špalunkách, to, co jsme začínali. Ale vem si to, kolik těch světových kulturistů nebo evropské světy úrovně... Ze sklepu, že jo? Byl šlo ze sklepu. Když to vemeš, Mariánka ta poslala na mě, byli dobrou, že měla taky do začátku, taky nebyly tohleto. A ve si to, Datlinger, Peck, Stach, že jo, těch kluků bylo prostě mraky, Slováci, Ulíček, že jo, tohleto, jo. Jastřebský, no těch kluků je mraky. Podmínky byly prostě, oproti tomu, co je dneska. To se nedá vůbec srovnat, to se nedá, já neříkám, jsou dobrý dneska, jsou dobrý, že jo. Šádek a tyhle ty jsou, já je uznávám, prostě ty kluci, jo, prostě ten Turek, že jo, a tak dále, že jo, jsou dobrý, jo, já to uznávám, ale v jakých cvičeních podmínkách, co mají, v nějakých strojích cvičení, a jaký mají, to se nedá vůbec srovnat. Jde o to, že prostě plno kluku přijde, nebo prostě znám plno kluku, který řeknou, no já v tom nemám podmínky, já nemám žádného sponzora, já nemám to, ty mají, dneska jdeš do krámu, koupíš si, co chceš, doplňky si koupíš, jaký chceš, fitko relativně přístupný pro všechny, stroje špičkový, takže prostě úplně každý, kdo si řekne, já chci cvičit, já chci dělat kulturistiku, tak úplně každý má prostě skvělý podmínky. Víš, o čem to je? To je o hlavě. No jasně. Hlavě. Když ten člověk si nepřihodí tu vyhybku jo. A nechce, já chci, jo. Neřekne si, já chci, já to udělám. Tak to nebude. A nevyjede z toho pohodlí, z toho komfortu, tak prostě... Ale dáme ten stroj, já než jsem to získal, tak mi to dalo takovýho úsilí. Volání, tohle to rozumím, že to... No, jasně, no. Ale prostě jsem to dokázal. Chceš ho prostě? Chcel jsem to. Jo? Jo. A to musíš chtít, když to nebudeš chtít, budeš jen tak to tady mít nebudu. Jasně. Nebo to nedokážu, prostě to tak je. A to je tak v celém životě, ty lidi nemají žádnou ctižádostivost. Ty mladí kluci, oni vidějí toho Šátka, ten ty bodce, toho Turka, jakby. A vem si to, že ty kluci taky proto něco musí vidět. No, že to není zadarmo. Oni vidí až ten konečný produkt, no. Oni vidějí, že on je tamhle, že vyhrál něco, že to... Jo. Ne, a co ho to, co že, to stalo? Že on nemá soukromí prakticky, pořádný. No. A že v tom fitu je pomalu od rána do večera. No.
A že nejde do kina, že nejde do divadla. To oni nevidějí. Oni vidějí to, že mistr, že tam nevyhraje někde nějakou soutěž. Jo. Ale co proto ten člověk musí udělat? Jo, to už nikdo neví. A to je to, co mi u těch mladých lidí dneska jakoby chybí. Oni nemají prostě motivaci. Oni nemají žádnou cizžádostivost. Oni by strašně rádi chtěli, ale jenom pomyslně. Tak. Pomyslně. Neudělej ten krok prostě. Neudělej ten krok a říci, si, a já to chci udělat. A jdu za tím. A jo. Nebo udělej ho. Jdou do toho fitka, vydrží to měsíc a pak jdou do prdele. Tak. No. A víš to, já jsem to vydržel za 50 roku. No, tak jo. Já říkám, až to vydrží někdo, já už tady nebudu, já to prostě nebo to. A já říkám jednu věc. Ty kluci, i když třeba dosáhnou nějakého vrcholu, třeba je mistr republiky, nebo já nevím, nám najednou ten člověk dva roky tohoto, neslyšíš o něm ani prd. Že nic o něm neslyšíš. Že nejsou konstantní ty. A oni přestanou třeba úplně cvičit. Jo, oni o to fitu přestanou chodit. Znám taky jako víno. Rozumíš? No co to je? No, dobře, tak jsem byl šampion, dobře, no ale jdu si zacvičit, nebo já nevím. Jo. Pro sebe, když to dělá každý prostě zdravý, jakoby, že jo? Když nemusím tam dělat výkony, jako jsem dělal předtím, když jsem byl šampion. Když to není otázka. To není to gro toho cvičení. Když to dělám pro sebe. Jenže to tak plno lidí nemá. Nemá. A to je v tom je ten. Protože oni potom se chytnou jiné. V koníčku třeba ještě, že jo, tohle. A poslanko je blbost, to je blbost prostě, to nemá význam. Prostě. A to je špatný. To je špatný. To lidi to neumějí prostě dál, jakoby. Mě by třeba, jako víš co, tak mají nějaký zkušení, teď mě by třeba, je měl i uspokojit to, že třeba ty rady nějaké předá někomu jinému ještě. Nebo že někomu poradí, nebo že někomu metodicky povede, nebo já nevím, rozumíš. Teď nemusí žen, že jo, tohleto. Teď co, ale já jsem, když jsme byli na tom Střelku, jsme byli 10 let, že jo, co já s těma klukama, svý auto, na vlastní náklady, a jezdil jsem s nima po závodech, když už jsem nezávodil, jezdil jsem s nima, že jo. Buď to jsem tam třeba rozhodoval, nebo jsem s ním a jel jako doprovodného prostě tohoto. A s těma klukama já jsem s tím prostě žil. Jo, já taky, já jsem přestal závodit, že máme dvě děti a to, ale prostě jedu. Když máš dvě děti? No. Tak to nevím. No, a jedu na ty závody, prostě se podívat, neříkám, že na všechny nebo to. Teď mě tahají, ať jedu na Eagles se podívat, ale říkám... Jo, to je mám, v tom Hiltonu to máme. No, máme tříměsíční holku, že jo? Jo, tak to je, tak to máš sluka holku. No, tak to je pěkný. Ale prostě tak jedu, jakoby... chci se podívat na ty závody a jako baví mě to, no, prostě. Ale no, o tom taky uvažuju, no, ten Hilton, že bych tam měl podívat, no. Ten někde začátkem listopadu. Já spíš asi to nedám, no, teď. Já se podívám asi na video. No, to bude asi pěkně drahý, když to... Ty jo, nevím, nedíval jsem se, no, ale já spíš jako časově, že... 3-4 tisíc, co pak já čas bych na to, abych... Oni by zůstala v Praze, abych tam přespal v ní, že tohle to není problém, jako jo, ale... Vidím, no. No, takže... Příští rok budou závody v květnu a obhájíš. Hele, já nic nikomu neslibuju, ale nevím, no, prostě uvidím. Uvidíme. Uvidí se, ale asi, jestli to teda nebude v tom květnu, tak asi ne. To už nehodlám. Tak já napíšu na svaze, to je v květnu. Takže já si myslím, že to na tom svaze nezáleží, víš. Já si myslím, že to záleží jo, Ty soudruzy tam vymyslej, jako víš, jako to, no. to jako nebude sranda, jako jo. Uvidíme, no tak... Já pořád hlásej, že to zase poroste a tohle to má, no. Já teda více, já jako spousta lidí zemřel na to, to je pravda, já to jako ty lidi lituju nebo nějak tohleto, ale já si myslím, že to je všechno takový divný, no. Já se o tom nechci tady bavit, nebo nějak. Ne, já taky úplně to nechci rozebírat, se ale, to moc nelíbí, ale nebo... já jsem vždycky člověk, který řekne svůj názor a... Já jsem ho měl, covid, přežil jsem to ve zdraví a mám na to prostě svůj názor. Takovej, že já už nenosím ani ty roušky nikde, vyloženě mě to obtěžuje, no, očkovat jsem se nenechal. No, taky ne. Kdo se toho bojí, ať si veme roušku, skafandr, ať si chodí bez skafandru, ať se naočkuje 30 vakcínama a dá mi pokoj. Když bude naočkovaný, tak přece ode mě nic chytit nemůže. Takže na to mám tenhle svůj názor. Ne, teď tohle je to, že to budou roznášet ty očkovaný. Jo, taky jsem mě... Já už jako...
říkám. A to to sleduju, tak to je různý ty servery a tohle. No. Já se v tom nechci, to tam, to tam nedávej. Uvidíme, uvidíme, když tak to vystřihnu. To tam nedávej, to je ten konec. Jo, jo. Dobrý, no, tak jo. Takže takhle, no. No, tak to je vše. A já děkuju za rozhovor. Já taky. Jsem rád, že jsi přijel. No.